tak oficiálně můžete stále registrovat do našich sprintů, které do 14 hodin. My právě teď můžeme sledovat pouze povolené sprinty, takže přátelé, klidně, kdo ještě nebyl, se podívám, tak se tam skočte zastavit, protože je to krásná podívaná. Kategorie 6. Obsah do 3500 vedení Martin Tomášík, 8316, tam se druhý, 8701, mezi třetí Michal Štolc, 8702. Kategorie 8. Nad obsah 4000 vedení Lukáš Tuhlík, 8261, tam se druhý vrátí. Pojď na druhou stranu, pojď. Kdo z vás, kdo se v tom vyzná, měl mě kýt na levy schválně před.
já nebudu na tom startu už rušit, já jdu číst čase. Takže nám to asi trošičku ožilo, trošičku se nám ten start narval. To je ta Škodovka výborná slovenská, najdeme ji. Slovenská. Kde je ta 120, chlape? Tady, to je ona. Kolek Přemyslav, mě tady opravoval, předpokládám tatínek, že jsou to jméno špatně. Škoda 120 Turbo, nejlepší čas, 8372. Jede v kategorii Černý 9574 na místě třetím Tomáš Matějů 10072. Čtvrtá kategorie obsah do 2,5. Olda Hrabě 8554, William Hospodár 8690 a místo třetí Martin Fojtík 9505. Kategorie pátá do obsahu 3000, stále benzíny. 8795 na místě druhém Vojta Kantor 9315 na místě třetím Jan Oulenka 9385 kategorie 16 do obsahu 3500 Martin Tomáš.